Kapitola 11. Příjezd do Zanzibaru Vítr neustále příznivý urychlil postup rezolutu k cíli jeho cesty. Jízda průlivem mozambickým byla zvláště pokojná. Plavba po moři byla dobrým předvěstným znamením plavby vzduchem. Kde kdo si oddechl, když se cesta schýlila ke konci a hleděl býti nápomocen doktoru Fergasnovi v posledních přípravách. Konečně odstl se koráb v úzoru města Zanzibara, ležícího na ostrově téhož jména. A dne 15. dubna v 11 hodin dopoledne spustil kotvu v přístavě. Ostrov Zanzibar náleží imámu Maskackému, spojenci Francie a Anglie. A je zajisté nejkrásnější jeho osadou. Do jeho přístavu výjíždí velký počet lodí ze sousedních krajin. Ostrov je odloučen od pobřeží Afrického toliko průlivem. Jehož největší šířka nepřevyšuje 48 kilometrů. Provozuje čilý obchod s klím, slonovinou a předkem s ebenem, neboť Zanzibar je velkým tržištěm na otroky. Tu se soustředuje všecka ta kořist dobitá v bitvách, které vnitrozemští náčelníci neustále mezi sebou svádějí. Tento obchod je rozšířen po celém východním pomoří až do k Nilu. A pan G. Ležán viděl jej bez ostychu vésti pod francouzskou vlajkou. Jakmile rezolut přistal, přišel anglický konzul v Zanzibaru na loď propůjčit se k službám doktorovi. O jehož záměrech dovídal se již celý měsíc pravidelně z evropských časopisů. Leč až dotud stál v četném šiku nevěřících. Pochyboval jsem, pravil. Podává ruku Samuelu Fergasnovi, ale teď už nepochybuji. Nabídl vlastní dům doktorovi, Dicku Kennedyovi, a jak se rozumí samo sebou i hodnému Joeovi. Jeho laskavostí mohl si doktor přečístit rozličné do listy, jež byl dostal od setníka z Peka. Setníkovi a jeho soudruhům bylo hrozně strádati hladem a nepohodou, nežli dospěli do země u Goga. Postupovali toliko s největší námahou a neměli již ani pomyšlení, aby dávali o sobě rychlé zprávy. To jsou nebezpečenstva a újmy, jich se dovedeme vystříci, pravil doktor. Zavazadla tří cestujících dopravena do domu konzulova. Hodlali služitý balón na břehu Zanzibarském. Byloť tam u návěsného stožáru příhodné prostranství při ohromné budově, která by ho byla chránila proti východním větrům. Tato ohromná bašta, podobná sudu na dno postavenému, proti němuž sud Heidelberský byl by pouhým soudkem, sloužila za tvrz a na její plošině stály na stráži Beludžové ozbrojení kopími jaká si to lenošivá a hulákavá posádka. Ale když měla vzducholoď být složena, dostalo se konzulovi zprávy, že se tomu ostrované oprou násilím. Nic není slepějšího nad sfanatizované náruživosti. Zvěst o příjezdu křesťana jenž obmýšlel vznést se do vzduchu, přijata s rozhořčením. Černoši, rozčilenější než arabové, spatřovali v tomto úmyslu nepřátelské záměry proti svému náboženství. Domnívali se, že se strojí úklad slunci nebo měsíci. Souď tato dvě tělesa nebeská africkým národům předmětem bohocty. Pročež uzrálo rozhodnutí o se této rouhavé výpravě? Konzul, spravený o tomto smýšlení, rokoval s doktorem Fergasnem a velitelem Penetem. Tento nechtěl ustoupit i hrozbám, avšak jeho přítel přesvědčil ho v té věci o jiném. Nakonec bychom zajisté provedli svou, pravil k němu. I vojáci i imámovi přispěli by nám včas potřeby branou rukou, leč nehoda je rychle hotová, milí veliteli. Neblahý výstřel stačil by uvaliti na balon nenapravitelnou pohromu. A cesta byla by neodvratně zmařena, Pročeš třeba jednatí z největší obezřelostí. Ale co počít? Složíme-li balon na pobřeží africkém, narazíme na tytež potíže. Co počít? Není nic jednoduššího, odpověděl konzul. Vy jste ty ostrovy vyvstávající za přístavem. Složte vzducholoď na některém z nich. Obkličte se kruhem plavcův a nevydáte se v ní žádné nebezpečí. Tak jest, přisvědčil doktor. A budeme moci zcela nerušeně dokonat své přípravy. Velitel podrobil se této radě. Rezolut zajel k ostrovu Kumbeny. Z rána dne 16. dubna složen balon bezpečně prostřed mítiny mezi velkými lesy, jimiž je půda hustě zarostlá. Vstyčený dva stožáry zvýší 80 stop a zdáli rovněž tolika stop od sebe. Po kotoučích na jejich koncích přidělaných vytažen balon z hůru příčným lanem. Tu byl ještě z úplna splasklý. Vniterní balon byl uvázán ve vrcholu vnějšího balónu tak, že se odstl zároveň s ním nahoře. K vniternímu závěsu každého balónu byly pak připevněny dvě roury vodík v pouštějící. Den 17. uběhl sestavováním přístroje určeného k vyvození plynu. Záležel ve třicíti sudech, v nichž dál se rozklad vody železem a kyselinou sírovou, zředěnou velkou dávkou vody. Vodík zhromažďoval se v náramném ústředním sudě, byv na přechodě očištěn, a odtud vnikal vpustnými rourami do balónu. Tímto způsobem naplnil se každý z nich odměrou plynu přesně ustanovenou. Na tento pochod bylo třeba vynaložití 1870 galonů kyseliny sírové, 16 050 liber železa a 970 galonů vody. Tento pochod nastal v následující noc okolo 3 hodin z rána. Trval téměř 8 hodin. Na zejtří houpal se balon obestřený sítí půvabně nad loďkou i sa poután k zemi velkým počtem pytlů s pískem. Přístroj na roztahování vodíku se staven velmi pečlivě a roury vycházející z balonu zapuštěny do válcovité skříně. Kotvy, provazy, nástroje, cestovní pokrývky, stan, potraviny, zbraně zaujaly v loďce místo jim určené. Zásoba vody nabrána již v Zanzibaru. 200 liber přítěže rozděleno do 15 pytlů umístěných na dně loďky, ale tak, že byly po ruce. Tyto přípravy skončily se okolo pěti hodin večer. Stráže bděly neustále kolem ostrova a čluny rezolutu projížděly průlivem. Černoši neustávali dávati najevo hněv křikem a pitvornými posunky a skoky. Čarodějové pobíhali mezi podrážděnými zástupy, se všecku tu zlobu. Několik fanatiků pokusilo se doplovati ostrova, než byli snadno odklizeni. Poté zahájeno čarování a zaklínání. Dešťaři, kteří se chlubí, že poroučejí mračnům, přivolávali na pomoc vychry a liavce kamení. Za tou příčinou nazbírali lupenů ze všech různých stromů domácích. Vařili je nad ohníčkem, zatímco jiní zabili z kopce vrazi všemu dlouhou jehlu do srdce. Ale přes všechny jich obřady zůstala obloha jasná a jich skopec a jejich pitvoření vyšly na plano. Tu se negři pustili do zuřivého hýření opíjejíce se tembem, ostrou lihovinou dobývanou z kokosníku, nebo pivem nadmíru opojným, řečeným togva. Jich písně prosté jakéhosi nápěvu, jejichž úměr však je velice správný, Ozývali se dlouho do noci. K šesté hodině večerní sešli se cestovatelé k poslednímu obědu za stolem kapitána a jeho důstojníků. Kennedy, jehož se nikdo neptal, bručil si potichu nesrozumitelná slova. Nespouštěl očí z doktora Fergasna. Tato hostina byla ostatkem smutná. Nadcházející poslední okamžik vzrušoval ve všech trapné úvahy. Co chystal osud těmto smělým cestovatelům? Shledají-li se kdy zase se svými přáteli a zasednou-li u domácího krbu? Selželi jim vzducholoď, kam se podějí mezi divokými národy? V lůně těch neproskoumaných končin, uprostřed nesmírných pouští? Tyto myšlenky byly se až dosud zřídka ozývaly a nedbáno jich hrubě, leč v tuto chvíli dotírali neodbytně na roznícenou obrazivost. Doktor Ferguson stále chladný, stále lhostejný hovořil o tom a o onom. Nadarmo však plašil tuto nakažlivou smutnou náladu. Nepodařilo se mu. Poněvadž byla obava nějakých výtržností proti doktorovi a jeho soudruhům, spali všichni tři na rezolutu. V 6 hodin ráno vyšli z kajuty a odpluli na ostrov Kumbeny. Balon kolébal se zlehka závany východního větru. Pitle s pískem, které jej drželi, byly nahrazeny 20 plavci. Velitel Penet a jeho důstojníci byli při tomto slavnostním odjezdu. V tom přikročil Kennedy rovnou k doktorovi a vzav jej za ruku pravil. jsi pevně odhodlán o děti, Samuele? Nezvratně odhodlán, milý Diku. Zdali pak jsem se vynaznažil, seď jsem byl, abych překazil tuto cestu? No, zajisté. Tu mám v té věci klidné svědomí a půjdu s tebou. Věděl jsem to, odtušil doktor a tváří myhlo se mu rychlé pohnutí. Nadešel okamžik posledního loučení. Kapitán a jeho důstojníci objali s rozechvěním své neohrožené přátele, nevýjímajíce ani hodného Joa, hrdého a veselého. Kde kdo z přítomných chtěl být jí účasten toho, aby stiskl ruku doktoru Fergasnovi? V devět hodin vsedli tři spolucestovníci do loďky. Doktor rozžehl dmuchavku a rozdmíchal plamen tou měrou, aby vyvodil rychlý žár. Balon vznášející se při zemi v úplné rovnováze stoupal po několika minutách. Plavcům bylo popustit provazí jej poutající. Loďka povznesla se na 20 stop. Přátelé, zvolal doktor smeknu v klobouk a stoje zpříma mezi dvěma soudruhy. Dejme naši vzducholodí jméno, které jí přinese štěstí. Budiš pokřtěna Viktorií. Zaznělo mocné provolání. A žije královna, sláva Anglii. V tuto chvíli vzmohla se vzestupná síla balónu měrou podivuhodnou. Ferguson, Kennedy a Joe rozžehnali se s přáteli posledním pozdravem. Pustě vše, vzkřikl doktor. A Viktorie vznesla se rychle do vzduchu. Zatímco čtyři karonády rezolutu hřímaly ji na počest.